příběh začíná jako spousta legend nebo pohádek. Ale ruku na srdce, myslím, že spousta z vás ho prožila úplně stejně jako já. Když jsem byl malý kluk, našel jsem někde doma v knihovně tři knížky. Dva chlapi tam na obrázcích jezdili s podivným autem po světě. A díky těm knížkám jsem si představoval spousty tehdy nevídaných věcí. Všechno to bylo tak neuvěřitelné, že jsem cestopisy zařadil někam mezi Verneovky. Ani jsem nevěděl, jestli to auto někdy existovalo, anebo je to fantazie spisovatelů, ani jestli ti pánové z fotek vůbec kdy žili. Každopádně to muselo být tak dávno, že jsem si jako prcek byl jistý, že už dávno nežijí. Nakonec jsem měl tu čest se s nimi seznámit. A po téměř 20 letech přátelství mi Miroslav Zikmund dovolil, abych o něm natočil tento film. Film o neobyčejném životě a neobyčejném přátelství Zikmunda a Hanzelky. Film o životě muže, který se narodil téměř před 100 lety a celý život si píše deník. Šest let. Neuvěřitelný. Byl jsem počat z Habsburků a narodil jsem se 5. měsíc republiky. I maminka byla taková pečlivka. Ona si udělala sešitek a tam měla od 1. do 31., že? A teď si tam dělala čárky, kolik toho dne slepice snesla vajec. To se mi líbilo a to byla taková první moje statistika, kolik mě mohlo být tedy 8 let. Měli jsme krásnou rodinu, úžasnou. Vzpomínám na tátu i na mámu úplně v tom nejlepším. Kospetře, tady mám ty první deníky, které jsem začal psát. Ještě dokonce, nebo si začal vést i v době, kdy jsem ještě neuměl psát. To bylo spíš takové sběratelské posedlosti. Tady mám deník z roku 1925, to rozdávali všelijaké firmy, když maminka šla kupovat, já nevím, mimo brákovi mě nový pumpky, tak jsme dostali nějaký deníček. No ale pak už jsou tady deníky, které jsou pochopitelně popsané. A zajímavé je, že už to bylo v době, kdy jsem se učil těsnopis. A hlavní motiv byl ten, aby mě maminka nemohla číst deníky, kde jsem si psal o holkách. Odpoledne u zubního lékaře znovu mě zkoušel druhou korunku. Takové detaily jsem si psal do deníku. A o pár řádek je dál. Odpoledne jsem se dozvěděl, že byl spáchán atentát na Reichsprotektora Heydricha. U toho dvě svislé čárky. No a krátce na to jsem se seznámil s dcerou tehdejšího ministra Jaromíra Nečase. 7. června
jsme si se vydali, a mám tady v deníku, s Věrou Nečasovou v 7 hodin ráno z Chůzka a potom parníkem na Zbraslav. Dopoledne jsme prochodili celé okolí, až jsme se rozhodli, to mám těsnopisem, že zůstaneme u Vltavy. Tři fotografie. Asi dva měsíce potom, co jsme se poznali, tak jí a maminku její zatklo gestapo. A ještě v říjnu toho roku skončila v Osvětimi. To je ona tady. A já si vzpomínám, když potom jsem chodíval pěšky z těch Nuslí, tak tou ulicí ze všech lampačů zněly dlouhé seznamy lidí, kteří byli zatčeni a téhož dne bez výslechu popraveni. Takže ten strach, prostě to lidi, kteří to nezažili, tak prostě nevidí, jak to bylo takto. Ráno 5. května jsme zapnuli rádio, Praha volala o pomoc. 9. května 1945 ráno do Plzně na okresní úřad. Odzbrojování Němců Američany. 10. 5. odjezd do Příbramě. 11. 5. vjezd Rudé armády do Příbramě. Pracuje jako překladatel pro americkou a ruskou armádu. Mezi Američany i jeho Afričan. Vidím prvního černocha v životě. Tam zajmuli Franka. Aha, Franka. No a já potom měl velikánský potěšení z toho, že jsem byl na Pankráci při soudu s K.A. Frankem a držel jsem, byl ode mě tak, co já vím, 10-15 metrů a koloval jako doliční předmět, kolovalo stínítko do lampy z lidské kůže. Prezident republiky dr. Edvard Beneš podepsal dne 2. srpna 1945 ústavní dekret o úpravě československého státního občanství Němců a Maďarů. Tímto historickým dekretem je dán právní předpoklad k odsunu Němců a Maďarů. Ti chtěli Heim ins Reich, takže dočkali si. Chceme domů do Reichu. Chtěli to, měli to. To je vše. Petře, koukněte, jo? Tak to byly ty schody, kde se v 38. roce setkali dva noví maturanti, novopečení, začínající vysokoškoláci a tady byl štrůdl, čekali jsme na zápis. To je horská, takhle tady teď v tuto chvíli takhle napříč. Toto je horská. To je horská. Petře, kde jste? Já jsem tady, objel jsem auto. Musím ještě zavřít. Jdeme hledat Horskou 3. Já myslím, že nebyla asfaltovaná. Chodník tady nebyl, v žádném případě. Toto už je horská ulice. Toto je horská. Tak musíme tady... dolů. Tak dobře. Ústav technické a experimentální fyziky. Ještě počkejte, podíváme se tady na číslo, jak to bude s tímhle. Tam to je 3A. Já se skočím podívat tam, kolikátka je ten reumatologický ústav. Na sloupě je ta kolmona, čili tady musela stát naše fakulta, tu zbourali. Vždycky jsem si myslel, že první setkání Zikmunda a Hanzelky muselo být nějak zásadní, nějak velké. Ale byla to tak banální záležitost, že si to pan Zikmund tehdy ani nepoznačil do deníku. Dokonce jsme se do Horské ulice museli ještě jednou vrátit. Až po dotazu na rektorát jsme se dověděli, že škola byla v průběhu let přestavěna. Její podoba se změnila. To byla nějaká zřejmě propojovací chodba. Nejde mi to tak vratce, jako když mě bylo těch 18. Je to původní budova. V každém případě tady jsme chodili na přednášky. Petře, já jsem šťastný, že jsme tu budovu našli, že ji nezbourali. Kolik to je let, co jste tady byli? No, kolik je to let?
38, 75. Tady někde stála fronta. Jeden z těch účastníků byl Hanzelka Jiří Bloňák, druhý byl Zikmund, stáli jsme za sebou. No a tak jsme se dali do řeči a co myslíš, až to budeme mít hotový, co budeš dělat? Ale jelikož jsme viděli, že komerční inženýři vždycky měli otevřené vrata, celý svět vlastně, aby někam vypadli do světa, tak jsme věděli, že budeme jedni z nich. No a říkali jsme si potom, když to bude jedna zem nebo dvě a bude jich 10 nebo víc, takže tady byla ta první jaksi myšlenka na to, že bychom po skončení studií vyrazili ven. Skončila válka a studenti Hanzelka a Zikmund se znovu potkali, když se otevřely školy a oba dostudovali vysokou školu obchodní. Oživili také svůj plán cesty kolem světa a začali na něm intenzivně pracovat. Tak. A teď se s vámi podívejme. Koukněte, ta fasáda je úplně stejná. To je to, co? Jirka Hanzelka tady vykukuje, až byl řidič v tomto okamžiku, že? A tady stál hlouček našich přátel, kteří se s náma přišli rozloučit. Žádné davy, jestli hodně 20. 22. duben 1947. Sklatov do Železné Rudy. Kopcovitý terén, serpentíny. Beroun, Rokycany, Plzeň, Klatovy, Železná Ruda. Odjezd opožděn o 40 minut. Na poslední chvíli úpravy na voze v dílnách na Smíchově. Měly být provedeny už den předem, ale nebyly dokončeny. Jedna z největších expedic českého cestovatelství. Zikmund a Hanzelka ukázali lidem těsně po válce svět, jaký v té době nikdo neznal, nikdo neviděl. Svět, jaký jste neviděli ani na internetu a také už ho takový nikdy nikdo neuvidí. Na první cestu jsme v podstatě odjížděli ne jako novináři, ne jako spisovatel vůbec ne. To jsme takovou, jsme si jaksi nedělali nějakou iluzi do budoucna. My jsme měli právo uzavírat obchody jménem Tatry. Měli jsme plnou moc. Konečně překročili hranice Egypta. Jsme v Gíze u Káhiry. Tajuplné kouzlo faraonových památníků neodolatelně láká. Večer posledního srpnového dne jsme zabalili filmovou kameru, fotopřístroj, několik tabulek čokolády a svetry do spacích vaků. Zahájili jsme výstup po jihozápadní hraně proti Chefrenově pyramidě. Měsíc plul již vysoko bezhvězdnou klenbou noci a obrovité kvádry vápence se zdály v jeho bledém svitu ještě mohutnějšími. Museli jsme opatrně vysunovat před sebou spací vaky s choulostivými kamerami. A přesto trval výstup necelých 18 minut. Nezapomeňte, že jsme odjížděli jako mladí stipendisté a museli jsme šetřit. Když si dneska představím, kolik by dnešní cestovatel, který vyleze na Cheopsovou pyramidu, tak by tam nacvakal 200, 300, možná že 500 fotografií. Že? My máme veškerá naše žení z tohoto okamžiku úžasného, neopakovatelného. Je možná 12, 15 fotek.
Teď už jistě pochopíte, proč jsme na vrcholu Cheopsovy pyramidy přespali, abychom ráno mohli pořídit několik snímků v klidu. A přiznáme, že v tom byl i docela malý kousek romantiky. Hanzelka se jako první na světě pokusili projet sériovým vozem přes Nubijskou poušť. Zabloudili jsme. A ke všemu nás stihla velmi vážná věc. Druhý plátěný vak s vodou se při neustálých otřesech vozu prodřel a téměř celý jeho obsah vytekl za jízdy do písku. Jen malý zbytek jsme zachránili do lahví. Byla to zlá situace. Poprvé se na nás z rozpálené pouště zašklebil přízrak žízně, která tu jen před několika měsíci zadávila 17 našich předchůdců. Měli jsme strach, ale nikdy jsme neměli odvahu ani Jirka, ani já to vyslovit na hlas. Bylo to cítit na našem vzájemném chování. Jen s největším vypětím vůle jsme se přiměli k zachycení několika okamžiků cesty na fotografických snímcích. A i když pohled na zdechlinu velblouda není právě příjemný, nás potěšil, protože byl důkazem, že jsme konečně v místech, kudy někdo šel. Podařilo se. Tatra si vybojovala své první velké vítězství. Na území Tanganyiky leží osada Arusha. I sem přichází na trh mnoho Masajů, ale za nimi jsme nepřijeli. Nad Arušou, zdánlivě na dosah ruky, se vysoko na obloze rýsuje mohutný kužel vyhaslé sopky Kilimandžára. Zářivý cíl, k němuž se po mnoho let upínaly naše plány, sny i tužby. Ruth Lániová byla především krásná holka. Žili na úpatí Kilimandžára, tak jsme ji přizvali k výstupu na Kilimandžáro, no, tak jsem se do ní jaksi platonicky zamiloval. A ponořili jsme se do pralesa. Metr po metru zdolávají naši pomocníci strmé stoupání s pravidelností stroje. Kromě nosičů tedy k vrcholu směřovala čtyřčlenná výprava. Jiří Hanzelka, Miroslav Zikmund, Ruth Lániová a Helena Šťastná. Helena byla zdatná ilustrátorka a díky tomu se dá říci, že se tato cestovatelská skupina stala zakladatelem českého cestopisného komiksu. A pozdě odpoledne nám jako Krakonošovi vousy zasvítili vstříc dlouhé řásně lišejníků splývajících světví košatých stromů. Byli jsme u cíle první denní etapy na okraji subtropického pralesa ve výši 2700 metrů. Nad Mavenzi svítá. Rodí se nový den. Čtvrtý rozhodující den našeho výstupu. Po 9 hodinách největšího vypětí se nám rozevřel pohled do velkého kráteru Kiba. A pak jsem vždycky tvrdil, a je to dodnes pravda, že nebýt jí, tak bych asi nebyl na Kilimandžáro vůbec vylezl. Ona mě tam táhla tím svým půvabem, tou dičí něhou, jak magnet.
Díky krásné Ruth Lanyové tedy tisíce lidí mohli později v kinech sledovat následující unikátní záběry. 28. ledna 1948 poprvé zavlála nad vrcholem Afriky československá státní vlajka. Chvíle velké čisté radosti, jejíž křídla nás přenesla přes hory a moře daleko na sever do vlasti. Vracím za radost. A pamatujete si, kde jste byli, když byl 48. v Vítězí únor? To vím úplně přesně, mezi Pygmeji. Až to byl nepatrný rozdíl mezi výbuchem sopky, to byl několik dní jenom rozdíl, a sopka chrlí lávu, otravné sírné výpady a do toho události v Praze. Před několika dny byla rovina a zelený porost, vyvrhuje země nesčetné tuny žhavé lávy a kamení. Před našimi zraky roste hora. Takže jsme se to asi s několika denním zpožděním dozvěděli, co se děje v Praze. A nějak nás to nevzrušilo, ku podivu. 19. února 1948. Večer, město Kampala. Setkání s belgickým židem, který je členem oficiální mise z belgického Konga. Žil 4 roky v Praze. Dává nám zprávu o politické krizi v Československu. Demise 12 ministrů. 26. 2. 19 hodin 17 minut na kilometru 14 653 přejíždíme rovník. Dřevěná tabule s nápisem Equator. Poslech zpráv, politická krize. Uvažujeme o důsledcích, které bude mít na dokončení naší cesty. Inženýři Hanzelka a Zikmund, kteří jsou na cestě kolem světa na voze Tatra 87, absolvovali konečný úsek své africké cesty a v nejbližší době odplují do Jižní Ameriky. Telegram cestovatelů líčí dobrodružství v poušti. Zakončen africký úsek cesty kolem světa, stop. Výkonné vzdušné chlazení zachránilo v poušti životy. Děkujeme Tatrovákům za dokonalou práci. Stop. 18. plujeme do Brazílie. Jižní Atlantik. Daleko za námi na východním obzoru zapadl do moře závěrečný obraz našeho putování africkou krví. A teď nás holandské plovoucí město Boysvein unáší naježenými vlnami nedohledných mořských plání ke břehům nového světa. Každou sobotu a každý čtvrtek slýcháváte tuto znělku reportáží Jiřího Hanzelky a Miroslava Wittmunda. Mě otázka Jiřího Třínofila z Prahy 10. Spýtuje se vás, ako to robíte, že se dostanete mezi ludožrutou a že vás nezjídám. Jirka, když skončil filmování, tak zatlačil ten stativ do země a v Turánu nás začali považovat za kouzelníky, že? A byli jsme jejich, čili v tomto případě ten stativ nás v podstatě zachránil. Aby získali důvěru šuáru a směli natočit jejich rituály, strávili Zikmund a Hanzelka v indiánské vesnici 3 týdny. Vyplatilo se to. Šuárové si však podnes uchovali a dosud provádějí strašný obřad. Zmenšují hlavy svých zabitých nepřátel na velikost lidské pěsti. Toto je závěrečná fáze. Prudké dosušování rozpáleným říčním pískem. Vítězí musí provést o samotě. Neozbrojen a daleko od domova. I průběh jeho návratu do rodné Heji je stanoven rituálními předpisy do nejmenších podrobností. Stařešina rodu zahájí obřad tím, že vítězi vstřikne do nosu šťávu z tabákového listu. Vítěz ji stejným způsobem předává členu své skupiny a ten zase dalšímu
až tabákový výtažek projde nosem a ústy všech členů skupiny. Pak musí vítěz provést nový důkaz neškodnění nepřítele tím, že hladí levou rukou jeho vlasy. Díky reportážím v rádiu a v časopisech Svět práce a Svět motorů se z dvojce H plus Z už v Československu stali jedni z nejslavnějších lidí. Oni sami to ale ještě zdaleka netušili. Netušili ani, jak moc se změnila země, ze které v roce 47 odjeli a do které by se teď po 3,5 letech měli vrátit. Tu a tam dostávali nějaké takové jaksi varování, nevracejte se. Dokonce jeden dopis byl, až se vrátíte, tak pro vás tady mají už nachystanou celu na Pankráci. Teď jsme si říkali, no my se nemůžeme nevrátit, protože zavřou rodiče, zavřou generální ředitele Tatry, že nám půjčil auták, ředitele filmu, rozhlasu, novin. Režim nevěděl, jak to, že ty chlapi se vrátili. Pracovali pro nějakou rozvědku americkou, britskou a na druhé straně běžely naše reportáže, každý den. Listopad 1950. Ve středu 1. listopadu vrátili se z cesty kolem světa vozem Tatra 87. Inženýr Hanzelka a inženýr Zikmund vyprávěli v našem redakčním kruhu své zážitky z cesty kolem světa. 22. dubna 1947. Před autobusem v Opletalově ulici v Praze přivítal oba cestovatele náměstek ministra a inženýrů. Tatraplán inženýrů Hanzelky a Zikmunda je po návratu do Prahy vystaven ve výloze národního podniku automobilem Tatra 87. Byla nejdelší souvislou cestou v historii automobilismu. A maminka, tak tady by tady dneska byla, ta by mohla vyprávět, jak se nemohla dočkat dopisů, nebyly žádný mobily, telefon tady nebyl, my neměli prachy na telefonování z Afriky, takže se dočkala a když jsem se vrátil, tak měl bílé vlasy. Československá státní banka tehdejší nám poskytla 20 tisíc dolarů. A jenom do skončení naší cesty na obchodech, které jsme sjednali, inkasovala státní banka 3 miliony 200 tisíc dolarů. Naproti tomu byla řada obchodů, které se neuskutečnily, přestože jsme je uzavřeli. Například poslali jsme z Nairobi smlouvu na dodávku 6 tisíc osmiválcových Tater, tedy to bylo přibližně 27 milionů dolarů. Odpověď Československa byla, že zrušilo výrobu osmiválcových Tater. Další 3 roky trvalo, než oba cestovatelé postříhali svoje celovečerní filmy, které během cesty natočili, a také než komunistická cenzura povolila vydání knih. 3 knih Afrika snů a skutečnosti, které cestovatelé napsali ještě během expedice. Těch knih, které jsem jako malý kluk zakládal do rodičovské knihovny vedle Verneovek. Když padlo definitivní ano, strhla se doslova mánie. A mezi lidmi se začalo říkat, že nejslavnější Češi jsou 3. Zátopek, Zikmund a Hanzelka. A já si vzpomínám, že největší auditorium jsme měli v Litvínově. Byl červen nebo červenec, parno, horko. Byl tam takový amfiteátr obrovský a tam přišlo 11 tisíc lidí. To je menší město. To měli hned na začátku dohodu, že veškeré honoráře šly na společný účet a tam bylo 50-50. I když, dejme tomu, jaksi aktivita jednoho mohla přechodně převážit, že, dejme tomu, honoráře byly vyšší, tak jsme nikdy, opakuju to 3x za sebou, neměli sebemenší problém. To bylo 50-50, konec. Ten barák jsem tehdy koupil za 2 honoráře Afriky snů a skutečnosti. Za 1. a 2. vydání. To bylo naštěstí včas před měnovou reformou. Tady byla holina,
A Jirka, když jsem sem potom, já ho ukecal. Říkal jsem, Jirko, v Praze jsme jak štvaná zvěř. Co říkáš tomu, že tady se usadíme ve Zlíně? On říkal, a proč ne? My jsme odjížděli do Afriky a já jsem říkal, Jirko, budeme si muset vést deník. On říkal, proč? To je ztráta času. No, přiměl jsem, když nechci říct donutě, ale přiměl, to je takové příjemnější, že si budeme od samého začátku psát deník. A teprve, když jsme natáčeli s Václavem Filipem 13-dílný dokument, tak mě teprve veřejně v jednom z těch dílů poděkoval nebýt Mirka a jeho systematičnosti a to, že jsme si vedli deník, tak jsme nikdy žádnou knihu nenapsali. No, byl jsem svým způsobem poťapaný, chcete-li, jo? Ale příznivě. No, no zaplať pánu za to. Za to jste si teď počal. Bavilo mě to. Jo? No. Takže mě to usnadilo spoustu práce, orientace. Dnes, když něco hledám, tak na listu podle kartotéky mám to ein, zwei. A vracím se do minulosti, jenomže bohužel na to není moc času, na to vracení. Těžká 50. léta Zikmund i Hanzelka procházeli relativně v bezpečí a v jakési bublině ponoření do své práce. I když nebyli ve straně, jejich knihy už jednou začaly vycházet a další tituly z první cesty psali už doma. Jen druhou expedici se nedařilo prosadit. Cenzoři a povolovači neříkali ano ani ne a to jako brzda všech cest stačilo. Mladí pánové ale měli i jiné starosti. Kde jste to vyšašil, tenhle ten obdélníček? No to jsme úplně na správném místě. Já vám to takhle ukážu, abyste věděli, co tady kráčí. Tady to ani není, bylo to 15. prosince 1953. Téhož roku, ovšem v létě, v červenci, došlo k vlakovému seznámení s jistou Evou Maškovou, která se stala mojí ženou. To máte perfektně načasované, toto úžasný. Ale přiznám se, že moje Eva nebyla tehdy takto bělostná, jako tato krásná dívčina, a já bych si nebyl troufal takhle jí líbat před staroměstskou radnicí. My jsme to tak utajili, že jsem nepozval a Jirka Hanzelka o rok později ani rodiče. A to mám dodnes jako výčitku svědomí. A maminka z toho byla úplně nešťastná. Dodnes mě to mrzí. Tady je projekční kabina. Můžeme se podívat? Tady jsme měli, ale tam už filmy nejsou. A co tam je? Dávno ne. Koukněte, jo. Ale zatím je projektor, 16, která je tam dodnes. A tady bylo krásné funkční stahovací plátno. Čili když jsme to stáli, tak tady byl biograf. V 55. tak jsem dovezl až před garáž a s Evou tedy jsme ho donesli v náručí jako poklad, jako si každý tatínek a maminka, že? Mm.
má dokonce model naší Tatry. To už jsem zapomněl, koukněte. To je naše osmička. Vstával jsem v 6 hodin ráno, nedospalý po včerejším celodenním balení a blokádě. Na dvoře Akademie věd Šubrt zamkl a šel si na pivo. Několik dní předtím jsem si říkal, ještě 3x půjdeš spát v Praze, ještě 2x. Teď se situace změnila. Za 4 hodiny start. Eva odešla do města na nádraží naproti Sávovi, který přijel s maminkou z Gotwaldova. Jak vzpomínám, to je dost obtížné, protože ten odjezd vlastně z toho 22. dubna 59, nikdy jsem jaksi nezjistil, jestli na těch fotkách, co jsou publikovány, jestli bych se tam někde s lupou nebo podle maminky našel. To jsem nikdy teda nezkoušel, možná taková fotka někde existuje, já jsem ji neviděl. Takže na tenhle moment vlastně já si vůbec nepamatuju. Představte si, mladí přátelé, že byste se měli učit psát a číst tyhle červíčky. Máte pravdu, zlatá azbuka. Kašmírští chlapci se učí téměř všem vyučovacím předmětům jako vy. Mimo to hravě přečtou to zvláštní a malebné, jakoby zavěšené písmo Deva Nágarí. Poslechněte si, jak zní hindský text na tabuli. Barsát ke bát, bhalu ne socha, ki... Když šel do školy, tak už uměl psát na stroji. Když se ptal, co je toto, jsem mu nemohl řekl, že A je C, nebo Z je B. Čili on si to zapamatoval a furt psal na stroji. Takže já mám korespondenci od něj, kdy mě velkýma písmeno mě psal, jako 5letý, 6letý, já psal od něho dopisy. Bylo to prostě dojemný úplně. Takže Jirka Srdcka to díval, jak křiče Sáva ti píše, podívej se, to snad není pravda. Já když jsem to četl před časem, po mnoha letech, tak jsem se nad tím rozbrečel. A lituju prostě toho, že jsem vlastně s tím Jirkou Hanzelkou vůbec cestoval. Měli jsme zůstat doma. Byli bychom stejně jeli, samozřejmě, že jo. Protože ta touha byla tak silná, že jsme se jí nemohli prostě zbavit, se třepat a beru to dneska po těch letech prostě jako účetnictví má dáti dál a to je život. Ten obzor v nedohlednu, až tam, kam já nedohlednu.
za ten obzor, ať se vzdálí. Čeho jsme se jednou vzdali? Proud muzikantů a tanečníků nás zahání ke kraji ulice, protože střed patří muži zavěšenému 3 metry nad hlavami poutníků. Za vlastní kůži. Ano, co pro vás, to hák. Dav poutníků tlačí ho hrůzný vehikl cestou chrámu Mahadevale a křičí sborem Harohera, Harohera. Víc než hodinu hoří největší z 10 000 ohní katarágami. A potom další 2 hodiny žhne do temné noci a fascinuje zraky obrovského zástupu, který se shromáždil k závěrečné a nejtěžší oběti. Kde si v chrámu zaznělo táhlé troubení mušle, bubny a píšťaly spustily a přes žhoucí uhlíky běží bosý muž s rozpřaženýma rukama a zmizí v chrámu. Do třesku bubnů zní jenom hlasy těch, kdo plní slib bohu války Skandovi a bosýma nohama jdou přes ohniště, aby mu v chrámu vzdali dík za ochranu, nebo aby klesli před oltář a už nevstali, protože je těžce popálené nohy neunesou. A takhle vypadá člověk spoléhající na ochranu bohů, když ho překvapí bleskové světlo, jež strhává oponu s tajemství katarágami. Ten člověk byl napřed několik hodin v řece. Těsně před vstupem na ohniště prošel nádrží s kokosovou vodou. Za několik vteřin přejde nebo přeběhne plochu, která do temné noci žhnula řeřavými uhlíky. Blesk prozradil, že jsou kryty vrstvou popela. Zkušení ohňochodci projdou bez paniky a při troše štěstí jim mokré nohy a popel pomohou přežít vteřiny hrůzy bez pohromy. Kdo ztratí nervy a začne dupat a skákat, poruší ochranou vrstvu popela, doběhne do chrámu a už nevstane. To rozluštění byla stejně jenom domněnka. Já myslím, že to je především momentální naladění psychiky toho, který takovéto nebezpečí odstupuje. Kdyby to udělal člověk, který na to není duchovně připravený, tak nezhoří, ale bude mít popálené nohy. Že? I takové případy jsme tam viděli. Jednou nám kdo si položil otázku, co by se stalo, kdyby jeden z nás prostě nebyl. Úraz, smrt na cestě, nic neobvyklého. To nebezpečí hrozilo vždycky. A my jsme tedy nezávisle jeden na druhým odpověděli, tím by končila cesta. Najít si jinýho parťáka za toho odešedšího nepřicházelo v úvahu. Pod obrovskými skleníkovými přístřešky v Ibuskách nejsou lázně jen takhle dajaké. Jsou tady bazény vlažné, teplé i horké, sirné, uhličité a ještě všelijaké. Jsou tu nádrže pro 200 naháčů i takové mrňavé loužičky pro jednoho, jsou tu skluzavky pro velké kluky a holky a jsou tu jezírka plná všelijakých barevných ryb a rybiček. Takové jsou tedy Ibusky. Chodí se sem docela prostě pro kousek zdraví, pro hodiny oddechu, pro rozkoš tepla, jež tady dává lidem ctí a darem osvědčený podzemní topič, pan Hephaistos. Samo sebou se rozumí, že sebou v té pekelné kotelně občas zavrtí a pak začne Sakurajima čmoudit a na zemi se všechno třese jako z rosolu. Na československém velvyslanectví v Tokiu jsme vyplnili přihlášku do strany, poněvadž to bylo v roce, kdy jsme se dozvěděli, že v Praze tají ledy. A říkali jsme si, tak můžeme jako členové strany přispět k té reformě. Chcete si na některé figurce odnést vlastní portrét? Prosím, hned to bude. 5 minut trpělivosti. Teď má mistr Tanaka Harumasa úkol, ze kterého je poněkud na rozpacích. Model s rovnýma očima neportrétuje často.
rozhodnutí vstoupit do partaje, když se na to dneska dívám zpětně, byla naivita. Nemohli jsme tušit, že tento systém nelze reformovat. A teď si vyberte, kdo je H a kdo je Z. My jsme se potkávali často s lidmi, kteří na místě říkali, jak vy papali čuda, kdo vám dal povolení, jak to, že tady vůbec jste. A nebo se divili, jako žasli, že viděli poprvé Evropana. Jakutský voříšek nás přijal jako staré známé, kdežto hostitelé byli zpočátku trochu rozpačití. Sibiř vítá novorozeňata po sibiřsku. Mrazem. Pravá spartánská výchova. Odvěký zákon přírody. Vydrží jen silní jedinci. Věděli jsme, že na každém kroku je s náma někdo, kdo nás hlídá. Nezapomeňte, že celá ta naše trasa byla lemována z obou stran koncentračníma táborama. Nikdy jsme si nemohli dovolit, abychom vyslovili přání, že bychom některý z nich viděli. My jsme se dopustili jedné velice otevřené analýzy vnitřních poměrů Sovětském svazu a ruský překlad na 177 stránkách jsem odevzdal soudruhu Brežněvovi. Ovšem, bohužel, tak vysoce postavení lidé jsou tak příliš vysoko, že nevidí do pravdy každodenního obyčejného života. Několik manévrů v Sovětském svazu, Polsku a NDR, největší sovětské armádě, jsou jasnou přípravou na vpád do Československa. Jaký je váš názor na tyto manévry? Já si nemyslím, že je nebezpečí vpádu. A jestli by potom to došlo ke vpádu, pak by skutečně před tváří celého světa ti, kteří by se ho dopustili, ztratili tvář a mělo by to nedozírné následky víc pro ně, než pro nás. Letiště. Stejně jako od severních hranic Československa se však řítí do Prahy další a další tanky pěti takzvaně spřátelených zemí. Moskevská agentura TASS vysílá, že vojáci přijeli zachránit svobodu proti připravované kontrarevoluci. Máme tu u mikrofonu Miroslava Zikmunda z dvojice Hanzelka Zikmund. Drazí přátelé, já dneska bych chtěl mluvit nikoli svou mateřštinou, ale ruštinou. Через 4 дня насильственной оккупации весь народ пишет на асфальтированные шоссе, на дома, на автобусы. Акция освободителей, сыновья захватчики. Ваша сила танки, наша сила идея. Я настойчиво прошу вас, требуйте от своих руководителей, от Леонида Брежнева и других членов Политбюро, чтобы оккупация моей родины была всю минуту закончена. Требуйте объяснения этой беспримерной вероломности ваших государственных деятелей, которые пожертвовали идею социализма великодержавным интересам. Это ситуация, которую мы, подле власного назору, вырешили честно, что мы се не приклонили, что мы отмитли не до тоголе сполку не идем. Rozmezí několika týdnů jsme dostali oba dva vyzvání, abychom se dostali na ústřední výbor partaje k rozhovoru o setrvání ve členství. Komise ve složení Sýtař, Sevin, Klíma, Holan, Kolář, Vesměsný Mandi, plus Pavel Bojar, předseda. Položil mi úvodní otázku a aniž čekal na odpověď, odešel a už se nevrátil. Rozhovor téměř hodinový. Pokračování Kafkova zámku. Výsledek vyloučen. Mám pocit uvolnění.
S touhle stranou nic společného. A já jsem pospíchal za Jirkou. To jsme to měli tak zařízené, říkal, v případě, že by se do dvou hodin nevrátil, protože taky mě mohli odvést s klepítkama, že jo. Tak já začnu pátrat. No a začala éra toho uvržení do bezčasí, bezejmenosti, ten pokus vygumovat. To nebylo lehké s tím se srovnat. Museli jít pryč knihy jejich, nesmělo se z knihoven, nesmělo se o nich mluvit. Už tenkrát měl takzvané svobodné povolání. Jako. On nebyl jako nikde zaměstnaný, tak ho neměli odkud vyhodit. Tak akorát mu nepřiznali důchod, starobní důchod mu nepřiznali. A to bylo nejhorší to, na tom, že se mstili na dětech. Člověk to cítil, respektive měl, prostě to poznal, že ty děti prostě... Byl tam takový trošku odstup, ne, že by se mnou pohrdali, ale prostě určitý odstup tam byl. Nemůžeš přednášet, nesmíš psát, budeš-li psát, tak ti nic nevyjde. Čili hledat zaměstnání, což teda Jirka doplatil dvojnásob, protože já jsem ještě měl v té době jakousi rezervu finanční, kdežto on tím, že se odstěhoval z Prahy a do toho sedla, že tak to taky stálo peníze, že tak potom dělal toho zahradníka v těch sadech pod Petřínem, že kde kácel v zimě, v létě, řezal stromy, že a na to doplatil. Myslím, že toto uspíšilo jeho odchod. Paradox doby. Zatímco kariéra Zikmunda a Hanzelky se řítila ke dnu, Eva Zikmundová zažívala ve stejné době obrovský úspěch. Zpívala v Národním divadle i po boku takových pěvců, jako byl například Eduard Haken. Natáčela filmy a televizní seriály, třeba FL Věk, který vznikal ve stejném roce, kdy byl její manžel vyloučen z KSČ. Maminka tam měla svou práci a řekněme kariéru v Praze. Že jo, to... Měla angažmá v Národním divadle, solistka navíc ještě, že? Takže... Pak se to ukázalo, že to je neúnosné, že manželství na dálku prostě nemůže fungovat. Nakonec to skončilo, jak to skončilo, rozvodem, že jo. Tak to celkem to... Co se dalo dělat, že jo. Nenělo to je první manželství, nebylo to poslední, který takhle skončilo. Pátek 9. červen 1972. Od 14 hodin u soudu. Během 40 minut bylo celé rozvodové řízení ukončeno. Včetně čtení úředních posudků a vyjádření. Prý jste si podával i inzerát. To jsem udělal až po rozvodu. Jak toto víte? Jak toto víte? O tom nerad mluvím, protože to prostě bylo tehdy... To byla jakási agentura. Jsem tedy propadl takový panice, jako to jsem ještě zdaleka nevěděl, že jednou potkám takovou prima ženskou, jako je Marie, tak jsem si tam podal do toho, jak si takovou na, a měl jsem 3 nebo 4 typy. Tak to byly ženské, které šly už na to velice, věděli o kóde, tak šly na to prostě vypočítavě, to jsem nemohl potřebovat. No, pochyboval jsem v tom, že jsem prostě věděl, že tady mám syna a že to nezvládnu sám. Děj země je krátce jen vyprávěn, jak píseň se krátce skládá. Vylétla jiskřička plamenu. Našel jako jedno útočiště, začal cestovat, ale obráceným směrem.
On začal cestovat do minulosti. On začal pátrat po svých předcích. Ne, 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 Miroslave, pořádek musí být. To jsem si uvědomil, když nebudu mít přehled o tom, kam to uložím. Tady ve všech těch prostorách, ve sklepě, v přízemku, v almarách, tady vidíte to všechny samých pořádače, tak to nenajdu. Čili udělat evidenci o archivu a o lokalitách, kde to je uloženo, to znamená číslo, zásuvky číslo, přepážky a samozřejmě číslo té, které složky. Takže Petře, tady v té kartoce je jenom nepatrný zlomek rodokmenů, či tady odtud mám rozvětvený kmen státové strany. No, to budu muset vyndat tu složku celou Zikmundu. A tady už je zase jména dětí. Miroslav Zikmund, čili Sáva, jak mu začala říkat babička. Láslo Hustý, Marta Hedějcová, Branko Atanackovič, to byly všecko moji bratranci z druhého kolene. Tu a tam to ještě doplňuju, když se mě někdo z nich ozve. A pak jsem uspořádal kongres v Holoubkově od 3. června 78. Odstřiněte, stězu se účastním, prosím o zajištění noclehu, objednávka oběda, přijedu sám v doprovodu manžel, manželka. Bylo nás asi 40. A bylo to velkolepé. Nebýt okupace a Husáka, tak by to nebylo. Já musím být vděčný okupantům, že mě dokopali k tomu, že jsem začal dělat evidovat archiv. Jedna věc a druhá, že jsem se taky dopracoval, a to je taky vlastně archivní záležitost, dopracoval ve svém rodokmenu až do toho roku 1629, čili do doby takřka bělohorské. Nebýt Husáka, tak to nebylo. Takže salutuju, okupanti. Tady jste se potkával s disidenty. Ne, ano, tady, jakože, říkali jste tomu, je to setkání u kožiši, nebo tak nějak to bylo? Na koži jsme tomu říkali. Kdo měl narozeniny, tak si musel kleknout na tu kůži a všechny gratulace musel na této koži přijímat v kleče. Tu k 50, tu 60, k 80. Ludvák chce zpívat solo, že jo, protože on umí zpívat. Zikmund zpíval společně, on nešel zpívat solo. Nikdo si nevšímal toho, jestli umí nebo ne, nebo si sedl vedle někoho, kdo mu řekl vždycky dvě slova nebo pět slov dopředu, jak ta písnička je, a pak si to zamatoval a zpíval. A bylo to úplně úžasné. Tady jsme chtěli, kolem toho pak nebylo dost židlí. Tak většina jsme seděli tady, povytáhne klíčky od těch skříně, aby si to nezapíchli dozad. Ten jsem jezdil zpívat, ten Ludvík. Prostě z něho dostat, jako co je třeba v Praze nového, na to jsme měli jako jedinou metodu, tak dokud neřekneš, co je nového v Praze, a on ti říkal, ani za to, a pojďme zpívat. Tak dokud neřekneš, co je nového, nebudeme zpívat. My jsme tam už byli a tehdy byl čerstvě propuštěný z vězení Václav Havel a ohlásil, že tam přijede. Nejel, až konečně přijel. Říká, no, co se mu stalo? On to nemohl najít, kde ten Zikmund bydlí. Tak ho předjeli estébáce, kteří jeli za ním. Vy jistě jedete k panu Zikmundovi, že my vás tam dovedeme. Pěkně si ho takhle povádí, je to takové prostě kontakt s tou srstí. A pro dospělé muže prý to je velice, jaksi, a zejména ženy, prý to je velice erotické. Mám v tomhle dát nějaký dvojsmysl? Můžete a najdete ho. Já chodil na čtené zkoušky, kde se mě herci, představitelé jednotlivých rolí, ptali, dejme tomu, jak si gestikuloval Jirka Hanzelka, jaké měl zvyky a podobně. Chtěli co nejvíc vědět o tom. Pro herce to patrně bylo velice důležité, pak se dozvídali takové osobní charakteristiky nás dvou, že? Bylo už to za nové éry,
po listopadové, pochopitelně až za totality. Nikdo nemohl přijít se hrou o Hanzelkovi a Zikmundovi, když byli prostě tabuizováni. Jdeme na to. Opravdu bylo první zvonění, bylo první zvonění. Vítám, dneska večer speciálně, teda. Tak si to užijte, užijte si to. Hey, tady to neskopce, dávejte pozor. Dobrý večer, dobrý večer, dobrý večer, paní doktorko, dobrý večer. Dobrý večer. Jo. Tady hlavní hvězda večera. Ne, žádná hvězda. Když jsme prostě nemohli vydat Ceylon, který ležel od 69. roku v nakladatelství Svoboda a tehdy z příkazu ústředního výboru, tak prostě zrušená smlouva jednostranně kniha nemohla vyjít. Jurko, přijeď. Baculík se zbláznil. Říkal, Mirku, a co takhle, kdybyste si vydali s Jirkou ten Ceylon, který nemůžete vydat v tom v samizdatu? Sedí tady, koloruje mapy a povídá o Gaři, cestopis nemůže být. Nemůže. Cestopis nemůže být bez fotek a bez mapy. Já vám ty ceylonské mapy budu kolorovat. Prostě jsem dělal zeleně, modře, podle toho, co tam bylo. Prostě jsem mu zdokonalil mapu Šri Lanky. Dokonce potom do toho jednoho exempláře a mě napsal k tomu věnování Mirkovi, ale nebylo to zadarmo. Pak si odnesl pořádnou flašku slivovice. Náklad 11. tisku. Lehe, přepíšeme to dvakrát. Jak se máš, Ludvíku? Nemůžu si stěžovat. Nemám komu. Července 75. Ve 13 hodin přišel Karel Pavlištík a po obědě jsme pak podepisovali knihy. Karel to vyfotil bleskem. Je to jako v knihkupectví. Opravdové knihy. Já mám v tom jeho nynějším krásném a pěkném a plném vztahu s paní, které říkáme Marienka nebo Maruška. Určitou úlohu. Počkej. Já nejsem účesaná, to nemůžete dělat. Já jsem zorganizoval schůzku, kde oni se sešli a tak vzniklo jejich doživotní přátelství nebo vztah. Ale tady do kuchyně nechoďte, tady ne. Tady je zlatá. Běžte, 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 běžte. Je to prima holka. Bezvaná ženská jako taková. Říkajte, já to mám vlastně asi tam všechno. Jste mě tak vyvedli z míry. Je to ženská, kterou
bych asi, kdybych si dala 100 inzerátů, tak to není na nic. Co potřebuješ, vidličku? Vyvaříme tak společně. Destičky. Destičky velké, malé? Střední. Teď jsme to nějak nedávno počítali, že kdybychom byli jaksi spolu odáni, tak jsme měli už stříbrnou svatbu. Prosím pěkně. Pánové, jsme zdraví. Jednou jsem s ním takhle mluvil v takové situaci, kdy jsem prostě cítil, že nastala chvilka, kdy by se třeba mohl s něčím svěřit. A jsem říkal sám, a jsi v tom svém životě, jak jsi samotář, s kým jsi šťastný. On se mě tak dlouze podíval a říkal, nejsem. To bylo jedno slovo. Tu ráno mě prostě bylo šíleně líto a viděl jsem, že jsem vlastně podílníkem na tomhle tom jeho osudu, kdy vlastně vyrůstal v úplně odlišném prostředí než všechny ostatní děcka. Já jsem to čemu se vykládal vlk samotář. Velice introvertní povaha. Já si ještě, jak se říká, vystačím sám prostě. Prosím pozor. Spožděný expres číslo 520 ze směru Zlín. Jirka měl podobný problém s dětskama, protože když jsme se vrátili z druhé cesty, tak Hanička, který byla tehdy, my jsme se vrátili v 64., čili bylo asi takových 7-8 let, přišla na letiště a říkala mu, nazdar strejdu. On to byl úplně šokovaný. Já tady nikde nevidím žádné rodinné fotky. To mám nahoře. To mám v pracovně. Mám tam jak rodiče, tak syna, tak Marii, pochopitelně. Tady jsem to nepovážel prostě jako, aby tady byly portréty jaksi rodinné, že možná. Ale v pracovně mám, dívám se na ně přímo od psacího stolu. Tohle je jako by tady veřejnější část. No, pak jsem chodil návštěvy a když prostě tak myslím, že to sem ani nepatří, že to je takový intimní. Ty mají být nahoře. A nahoře je soukromá část. Ano. Můžeme nahoře? Můžeme. Už se budu asi přidržovat kalendru. Tady je mozkový trast vašeho domu. To je krásný, to zní parádně, mozkový trast. No a jak vidíte, počítač tady není, je tady stará konzulka na formát A4, 3 na široký válec. Tady zezadu čtu celkovou opravu, čištění, benzinovou lázeň, ustavení stroje, výměnu pásky provedla během mého pobytu v Maroku Ludmila Běhulková-Kudlov. 23.4.99. Petře, nebýt to, že to tady je, tak už to nevím. Ale... A je to k něčemu, že to víte? No, až nastane určitá doba, tak si řeknu, tak to už je v kolik? 0,99, to už je 14 let, tak by to asi potřeboval znovu vyčistit. No, ale vím aspoň, kdo to byl a na koho se mám obrátit. Můj rodinný život se vlastně soustředuje především na tatínka a na maminku. Takhle tady táta trávil 85. narozeniny, čiperný, zdrav, perfektně úplně. Pak tady mám fotku se synem, pak tady mám fotku s Jirkou Hanzelkou, to je taková pěkná, která se mi líbila. No a pak tady mám pochopitelně svoji Marii, tady jsme pohromadě, mám tady Václava Havla, no a to je celá rodina, já považuji i Vaška Havle. Jak si za součást své rodiny. No, toto je
sídlo mého syna tady byl jako... Ještě ho vidím v kolíbce, když jsme ho přivezli z porodnice. V bohemským pořád, podívejte se, co je to. Ještě pozůstatek toho jeho návyku, kde tady má prostě, já mu říkám, Sávo, toto všecko, buď si to uklid, nebo dej tomu nějaký hřát, odstřihuj si to do skledu, až to je byt, to je tvoje obydlí. A podívejte se na toto, jo. To je jako kluk. Byl milovníkem těchto všech modů, jako každý malý kluk. Tak to tady takhle zavěsil a to už tady je půl století. Tak v podstatě jsem v něm vyrůstal, to bylo takové moje království. Je to tam tak dodnes, no. Čtení o severní dráze Ferdinandově. To je prostě, on je tím posedlej úplně, prostě to, beru zpět slovo posedlej, tak to má být. Já jsem posedlej jiným způsobem. Když člověk není něčím posedlej, tak to je špatně. Jeden můj spolužák ze střední školy přišel taky s nápadem založit prostě nějaký spolek lidí, kteří jak si tehdy projeli všechny tratě tehdejších ČSD, že jo, tak jsi udělal takový, jak jsme to říkali, jako klub železničních cestovatelů, no a potom jak si po těch, jak je, od toho 90. roku, kdy vlastně padla železná opona, tak se to prostě rozšířilo i na Evropu. Listopadu 1989. Ochutnali jsme několik druhů bílého a v druhém sklípku červeného vína. Nakoupil jsem 35 litrů. Návrat před 20. hodinou. V Praze v té době studentská manifestace k 50. výročí zavření škol. Zásah ozbrojených sil. Oficiální odhady 15 000, podle západních korespondentů až 50 000 účastníků. Brutální chování policie, tekla krev. Zadržen i Dubček, několikahodinový výslech. A potom to vyústilo všem v to, že když byly první volby, tak všichni ti moji přátelé tak naléhali na mne, abych šel buď do parlamentu, nebo do Národní rady. No a já jsem to odmítl, protože jsem chtěl ještě cestovat a psát. Nicméně potom mě přemluvili, že mě dali na kandidátku na poslední nezvolitelné místo. Já jsem tedy dostal asi 35 tisíc preferenčních hlasů a kdybych byl ještě dostal nějakých pár stovek dál, tak bych byl musel sedět v parlamentě, že? Byl bych musel tady ty krásné divy opustit, tak jsem říkal, ti všichni slavili vítězství, že šli do parlamentu. A já jsem slavil vítězství, že nemusím. Věděl jsem od Standy 9., který v té době nastoupil, prostě, že v poslední chvíli, už po 89., spoustu svazků zničili, včetně mého. A mě to mrzelo, pač já bych se rád dozvěděl, kdo mě práskal. Víte, jak jste byl klasifikován jako ve vztahu k socialistickému zřízení? No, asi nepřítel režimu. NO, nepřátelská osoba. A dokonce jste měl i označení po jednu dobu nepřátelská osoba první třídy nebezpečnosti, což je ta nejvyšší. Jak to víte toto? Kde se to rozvěděl? To já to slyším poprvé. A víte, že jste měl krycí jméno Tatra? Pro ně? To nevím. A jak to druhé víte? Krycí jméno jste měl Mirek? Já jsem se pustil i po té stopě té STB. Uvidíme, jak to dopadne, jako co se dozvím. A kdyby něco našli, tak byste tam šel s námi? Ano, šel a docela, ještě teď by mě to zajímalo. I když už uteklo skoro čtvrt století od té doby. Rozumíte, to je takový ten červíček, který pořád si říká hloda, hloda. Takže vy nám neřeknete, kdo to opisoval.
Kdo dělal mapy? Kdo fotografie? Podepište protokol. Podepisuju jenom svoje vlastní knihy. Vy máte ale výdrž, pane Zikmunde. Já jsem Hanzelka. Já netrpím na žádné kdyby. Prostě, co se stalo, nelze odestát. To byl jednou život, nemůžete si říct, jako až jsem, to bylo na nečisto a teď to opravím a budu to žít na čisto. To nejde. Z toho pramení i ta moje definice života. Život rovná se přesný součet náhod. Těžký. Asi se to možná podepsalo, tak si na to odloučení prostě, jo, v tom dětství. To možná je taková věc, kterou on si myslí, že právě, že bych na něj měl být naštvaný, ale prostě stalo se, je to realita. Ale jistě, že dávat ho mám, ale jako možná tím, že já to nedávám nějak velice najevo. Je štíhlej, atletické postavy, vysoký asi 175, kratší, šedivé, mírně zvlněné vlasy, obličej podlouhlých, vysoké čelo. Udržuje styky se signatáři Charty 77 a další pravicově orientované osoby v celém Československu. Akce Mistr 2 sledování 2.11.1984. Započato se zachytáváním mistra, je to krásný, zachytáváním na hlavním nádraží Praha. V 10.00 bylo převzato sledování mistra 2 při příjezdu vlakem od Hodonína v příjezdové hale od pracovníků krajské správy SNB Brno. Mistr 2 byl prostovlasý, oblečen v zelený balonový plášť, zelené kalhoty, hnědé boty, světle žlutou šálu. V ruce nesl černou aktovku a přes rameno nesl hnědou brašnu. Odešel do úschovny zavazadel, kde si do schránky číslo 239 uložil černou aktovku i hnědou brašnu. Z jedné z nich vyndal černou menší brašnu, kterou si ponechal. Čtyři vozy byly nasazeny, jsou tady jich jména Fischer, Šinilář, Ihnat, Prager. Co asi ti hoši dělají dneska? Dostávají bezvadné důchody. To vidíte, že šli po nás a fotografovali, aniž jsme si toho mohli být vědomí. To.
pak jsem si tenhle ten poměrně útlý svazeček, máš, myslím, že daleko větší svazek byl zničen a není už prostě k dohledání. Já jsem vždycky, když jsem mluvil s přáteli, tak jsem sledoval, jestli by byli zvědaví na jména lidí, které považovali za své dobré přátelé a kteří se nakonec ukázali jako ti, kteří podepsali závazek STB a donášeli. Přikláním se teď na stranu těch, kteří tvrdili, že je lépe neznat jména těch, kterým věřili. Takže dělám zatím tečku a jsem zklamán. To jsou plány 200 zahrady. Nejdřív čisté, jak to tady vypadalo v tom 53. roce. No a pak do toho začal Miroslav Zikmund zakreslovat. Toto je první období, až tuším do roku 2001. A toto je pokračování. A jsou tady zakreslené veškeré kácení, sadby a podobně s datem. Já jsem vždycky, když přišla taková ta vichřice, tak jsem trnul hruzou, co by se stalo, kdyby se tam do té košaté koruny opřel vítr a spadl na dům. Prostě ten pocit, že se něco takového může stát, tak ten dneska utichl, dneska budu klidně spát bez obav. Všechny ty stromy jsou mnohem mladší než já, na těch 70 let. Neděle 22. dubna 2012. Opletalova. Natáčeli jsme podle fotografií odjezd do Afriky přesně jako před 65 lety. Oběd v hotelu a pak znovu do Opletalovy. Proč, ptám se? Vždyť tam jsme ráno skončili. Tady jakési hemžení, co to je? To můžem, já to třeba postavím v tuto chvíli tady. Tak to máte perfektně naaranžované. Pánové, toto, pane režisére, kde jste ten komparséra? Tak se pojďte podívat. To není možné. Vojto, já vás vítám. Pánové fotografové kolegové, já žasnu, kde se tady sebralo tolik lidstva vyzbrojeného fotoaparátu. Kolik to je? To není pravda. Víte, to je úžas. Můžu vás poprosit, zastupte nám, ať můžeme pokojit dopředu. Neuvěřitelné, stalo se skutkem. Vítejte. Potlesk. A ať žije Hanzelka, ten se na nás dívá z nebe. Ono to vzniklo samo. Jak my to? Jsme si řekli, že když to je to výročí, takže dáme vědět lidem, kteří cestují a jak jsou teďka moderní ty Facebooky a různé kontakty, prostě sociální sítě přes internet, tak jsme napsali, že tady budem a jestli si chce někdo přijít zavzpomínat, ať přijde taky. A my se navzájem ani neznáme. My jsme nějak všichni propojení přes internet, ale vlastně se takhle pohromadě vidíme poprvé v životě. A takže tady všichni jsou proto, aby si to s váma oslavili. Můžu poprosit ještě o fotku? Ano, jistě, pojďte. Já mám doma fotku s panem Hanzelkou a s mámami taky. Ať je to posvětlé. Jako kluk jsem stál v frontu, to nebylo no. Přehnání, ještě Afrika. To, ještě to byly podpultovky. Samozřejmě si moc vážím toho, co jste vyknali. Děkuji. Že se s vámi vůbec můžu představit. Děkuji. Děkuji vám moc a hodně zdraví. Můžu tady poprosit, jste pro mě velkou inspirací. Já hrozně ráda cestuju, ale to se zrovna chystám do té Afriky teda. A kam konkrétně? Etiopii teďkonc, teda Bacha jsem se vybrala. Tam se střílí taky ještě. Je podařená.
Děkuji ještě jednou, všechno dobré. Dědeček je měl vedle hraběte Monte Cristo a přišlo mi to stejné. Taky jsou to jediné knížky, které jsem zachránila, když jim vyletěl barák do vzduchu. Tak. Kolikrát vás uslovili, pane Hanzel? Mockrát. A Hanzelka byl často Zikmund, takže my jsme to brali prostě bez komentáře. Mějte se krásně. Já vám děkuji za tuto úžasnou událost. Pro mě to je děkujeme happening, děkujeme který budu do smrti. Doufám, že ještě dost dlouho. Opravdu poslední fotečka, protože... To kdykoliv jsem jel do Prahy, tak vždycky do špitálu za ním. A tedy mě takhle vzal za ruku a říkal, Mirku, je to strašný. To jsem poprvé, dělal jsem, že to neslyším. A říkal, z této horizontály už nikdy nevstanu. Když uvážím, že on ležel ve špitálech stejně dlouhou dobu, jak trvala celá naše první cesta, 3,5 roku, tak to bylo utrpení. A nikdy si nestěžoval, to se psal rok 2002 a rok na to zemřel. A já to cítil prostě jako, když to řeknu teda úplně, když mi potom umřel brácha, tak jsem zdaleka necítil takovou bolest, jako když odešel Jirka. Bylo to ještě o to horší, že jsem tehdy byl po operaci srdce, mě dělali dvojitý bypass, takže já jsem Jirkovi nebyl na pohřbu. Takže na tom pohřbu v úzkém okruhu přátel tam za mne jela Marie. Jsem potom psal dál, tak jsem ho pořád cítil, jako když stojí za mnou. Dívá se mě přes rameno a jako když ten řádkovač, který jsme si vyplňovali jeden druhému, že, tak mě třeba dává nějaké jinou stylistiku nebo jiný nápad, který beru, jo, fajn. Nejseš tady, ale já tě cítím, já tě vidím. I s tím gestem, z jeho prostě navyklými gesty, jeho hlas. Takže samozřejmě to doznívá, že nemůžete každý den se
trápit tím, že tady nemáte kamaráda. Stejně bych se mohl trápit, že už nemám tatínka, že jsem se ho zapomněl zeptat na řadu věcí, které bych byl rád ještě věděl. Totež o mamince, že jo, nebo o bráchovi, ale prostě rozumíte, přátelství, a to je myslím to podstatné, které projde tímto ohněm zkoušek životních, tak to vydrží, to trvá. Miroslav Zikmund v roce, kdy jsme dotočili tento film, oslavil 95 let. A je v takové kondici, že věřím, že se dožije minimálně stovky. Bylo to krásných 100 let, anebo příliš těžkých? Řekl bych, že rozhoduje úhel pohledu. Jak se na svůj život dívá ten, kdo ho žije. Thank you.
řekou, v skalách rodný je můj dům, kde jeho klid střeží hor modravý hřbet, kde bych já v borových lesů stín rád si sedl, kde bych já